Dobrý den, já jsem Šedrán a vítejte u 49. epizody ze série Agrarian Skies 2. Posledně jsme tady dělali takový přechody mezi Tamcraftem a Blood Magicem, Botany a taky nějaký čištění warpů v tamhle tý lázně lomeno. Slabě naházený na zem? Stejně naházený na zem, to je ono, ok. A to teda teďkon mě trochu drží naživu. Nějaký flex warp, tam teda warp. A mám, jo, warp. Člověk by to chtěl říct asi 30krát za sebou. Warp, jo. To je to pravý. A já jsem taky teď koukal na některý rysíče a konečně jsem teda našel jeden ten, který jsem hledal celkem dlouho. A konečně jsem ho objevil tady. Briny Injar. A docela teďkon já asi budu trochu víc dělat tady ty Forbidden Knowledge, protože mě se tady potom otevře taková další stránka na to, jenomže předtím já musím mít neskutečné množství warpu. Takže do té doby, dokud nebudu mít dostatečné množství warpu, tak se nebudu mate, jo. Takže očekávám nějaký negativní efekty rozhodně. A proto taky mám warp, abych taky nějak extra tady se nevál na zemi ve strachu, že mě něco zabije, něco nepěkného. Každopádně, jak já jsem teda našel tady ten research, bych mohl říct, Rain in Jar, a taky, že jsem uskenoval tady toho borce. Yep, Angry Zombie, uskenovat a máte to. Tak, takže tohle můžeme udělat. A já bych se tady v tom díle chtěl podívat na tady tu část Tamcraftu, kde jsou teda převážně golemové, nějaká kore, které k ním patří, a potom nějaká ta funkčnost jejich, třeba bychom je mohli využít k tomu, abych je tady využil k nějaký funkční dřevorubce, dejme tomu, protože tamhle to nahoře jsem teď rozebral a nehodlám to je tak nějak dávat v nejbližší době dohromady, takže doufejme, že moje to tady snad zajistí, že tady udělá nějaký systém, který mě tak nějak zajistí jakýkoliv dřevo. OK, tak jo. Ráda, máme Brain in Jar, to je jedna dobrá věc. Můžeme ho skinovat. Mimochodem, tady ten Brain in Jar já můžu dát na zem a on pohltí tak 1000 expů, což je asi jak 30 levelů. Něco takového. A stačí to teda na něj nahodit, nebo tady zabít poblíž nějakýho moba, mopesence, něco takového. V podstatě celkem dobrá věc. A potom teda, ještě jedno využití myslím, že to má. A to je právě v Golemanci, kde to otevírá nějaký, ne? Nějaký... Já myslím, že tady se používá. Ok, tak nic. Tak nic, paráda. Tak dobrá, takže teď se podíváme na golemy. A první věc, a to asi budu brát tak nějak postupně a potom z toho zkusím udělat tak nějakou tu nejlepší verzi, aby jsme tady měli funkční. A první věc teda, tak budou tady ty korečka, který teda slouží jako takový základní program pro toho golema, aby věděl, co má dělat. A tady to je teda blank core, to ještě nic nebude dělat, ale já mám takový pocit, že budu potřebovat Night Ore 12. A když to dám tady do toho stroje a tady vyberu, možná že budu muset něco tady odcvaknout, abych tam uvolnil nějaký místa. Chválně. OK. Možná, že se to nedělá v tajtu, možná, že se to dělá přes klej. Který je přepálený. Ups. OK. To je ono. To je přesně to, co jsem chtěl vidět. Tady toho budeme potřebovat 8, takový pocit. 5, 6, 7. Ještě nějaký briky, perfektní. 8, super. Tak jo. Tak to jsme měli. Kde mám knížku? Tady mám knížku, okay. Tak jo, tady jsme teda měli první quest. Stavíme potom nějaký upgrade. A teďkon teda mě se otevřely všechny ty ostatní, co se týče tady těch kore. Což je právě už ten program, který bude tak nějak specifikovat, co ten golem bude dělat. A tady to teda ještě nic nemá, to je jenom takový základní kraftící komponent. Ale potom tady ty už by mohly být celkem užiteční. A já bych možná že začal golem, animation golem, ono mi to ani napíše co to je, ale tady to by mě asi zajímalo ze všech nejvíc, protože to je celkem užitečný a celkem člověk takový nejvíc v podstatě na oko, vidíte co to hned dělá. Že by teďkon už bych to tam mohl házet, jo, ok, gather fill,
Tohle usnadní hodně práce, ty. Animation Core, Harvest Golem Core, ty krásu. Dám tam dvě. OK, tak jo. Co potřebujeme? Potřebujeme Harvest. A tady to vypadá. Jo, to je Use, to je Gather. To je znova Gather. Zajímavý, OK. Tak jo, tak jednou tohle. OK, to odsvaknout. Jednou tohle, přijatom druhej. Na tohle nemám aspekty. Žádný problém. Takže by už. No. Oh yeah, ráda. OK, to máme druhý kore. Takže jsem měl vyrobit tady to. Pro jistotu vyrobíme taky, OK. Ráda, můžeme ho cvaknout. A harvest rozhodně. A to potřebuju tady to. No, každou chvíli. Každou chvíli. A je, paráda, tak jo. Tak, teď to můžeme odcvaknout. A co mi tam ještě chybí? A myslím, že to je všechno přes tady to vaření, OK. Že ty další teda budou trochu složitější. Tak, skvěle do knížky, co mi to splnilo? Splnilo mě to starým golem, super. Splnilo mě to farming golem a dalo mě to tomu golema, superový, to je ten nejlepší. A gather and fill, paráda. Tak jo, tak to máme začátky takový. A na tom já bych asi mohl ukázat takový ty základní schopnosti. Ještě teda budu potřebovat bell. A ještě teda potřebuji si zapnout tohle. OK. Bell. Tady ten. Jep. OK. To je ončo, to je ončo. Nová stránka, nezabije mě to. A natural hunger 2, OK. Zabije mě to, když to nechá mě zabít, OK. Chápu. Kde mám svý burgery? Já myslím, že se mi hodilo do systému, takže se určitě se vyhodili zase sem. Paráda, OK. Rovnou najím. Tak si to nějak... Your hunger cannot be satisfied with normal food. Tohle není obyčejný jídlo. Tohle je speciální delighted meal. Možná, že mě tahle hláška říká, že bych asi měl sníst něco speciálního z Towncraftu. Bych si tak myslel. Možná, že bychom asi něco našli na té stránce. Spíš ne. Ale věc, co mě zajímá a co mě někdo napsal do komentářů, že bych si měl udělat sanity checker, tak si rozhodně udělám. Protože to mě řekne, jak moc šílený jsem. Což bude hodně užitečné. OK. Doufám, že neumřu. Každopádně si tady vezmu... Golema, ne, mě bude zabíjet všichni, co budou tady. Tu farmu tady nebudeme moc udělat. Možná, že by to bylo možné udělat tam nahoře. A rozhodně, já jsem teda nechtěl to teď začínat dělat, ale spíš jsem chtěl ukázat akorát takový ty základní schopnosti těch golemů. A proto si tady vezmu čestku, a nebo dvě, aby to bylo na tom celkem úplně jasný. Tak jo, první věc. Mám dvě čestky. Najím se, abych neumřel. Paráda. A mám golema, který je takhle svázaný s jednou čestkou. Jo, přesně takhle. Takový to velký kolo označuje, kam jsem mu klepnul. A já na něj dám teď konkure třeba empty. Tak, on zvedne hlavu. Jo, stane takhle kore. A já mu dokonce můžu dát nějaký tady ty upgrady, jenomže já je tam zatím nechci dávat, protože v okamžiku, kdy je na ně pásnu, tak je šance, že když ho znovu rozbiju, tak už rozbiju tady ty upgrady. Ale kdybych náhodou chtěl tu kore zpátky, tak můžu udělat něco takového, shift kliknout na něj a ono mi to vrátí jednak toho golema, jednak mi to vrátí to kore. OK, tak jo. Takže teď máme golema, který neumírá, superový, já teda jo, ale... Já se s ním vypořádám. A on má teď kon empty, takže by měl být schopný vyprázdnit všechno, co já musím dát. A akorát, že on teď neví, kam to vyprázdnit. Takže já na něj klepnu a klepnu takhle do tady té bedny. A on by si měl uvědomit, že už má místo, kam to vyprázdní, takže to vezme.
a začne tu česku vyprazdňovat. A v okamžiku, kde je prázdná, tak už nemá co dělat, tady to je plný, takže pohoda. Takže takhle úplně jednoduše základní funkce tady toho golema. Teď se na něj zase shift klipnu, takže koukám, že tu můžu dokonce nějak reorganizovat možná. No, každopádně. A já ho zase můžu rozložit a tentokrát bych mu mohl dát něco trochu jiného, třeba fill nebo gather. Gather. To je taky celkem užitečný. Okay. Víc jídla, paráda. A gather teda, co dělá, tak je, že já ho teď mám připoutanýho k té česce a všechno, co on vidí a určitou vzdálenost na zemi, tak vezme, ok, pokud to nevezmu já, říkám, všechno, co vidí, tak vezme, koleme, jep, pravda, a hodí to do té česky, přesně tak. A já myslím, že tohle funguje i s věcmi, jako je kaší, jako jsou barely, deep storage unity a podobné takové věci, tak v podstatě všech můžete toho golema právě, dobrý. Už nemá nepřirozený hlad. A velfet tyhle na 13 minut, 14. Docela dobrý. Takže tak, to jsou takové ty základní v podstatě funkce. Gather, teda harvest, je, že sklízí políčka, takže by se to dalo použít na farmaření. Fill zase naplňuje čestku, empty vyprazňuje čestku. Celkem úplně jasný, je přímočarý. A potom jsou tam teda ještě upgradey, o kterých bych se mohl zmínit rovnou, který jsou tady, tady těch 6, a každý z těch upgradeů dělá trochu něco jiného. A pro tady ty core, vždycky je tam napsaný, a když já na ně klepnu, tak by tam mělo být, jestli se dají upgradeovat, a po případě kterýma upgradeama, a třeba harvest, jo, harvest se dá upgradeovat tady tím, order upgrade. A to znamená teda, že v okamžiku, kdy kolem něco sklízí, to je tady to, je bych ho dal na políčko, tak on to sklidí a ve stejný okamžik vezme ten seed a zasadí novej. Takže by se to úplně jednoduše dalo zkombinovat jenom s tím, co já mám tady v inventáři. A normálně bych na něj dal ordo, dal bych mu harvest, udělal bych druhýho golema, tomu bych dal gather, připoutal bych ho na čestku a měl bych farmu, která by vyráběla cokoliv. Protože na tu farmu v podstatě já můžu zasadit cokoliv, že jo. Takže od nějakých pumpkinů přes nějaký brambory, víty, kaktusy, sugarcane, tak všechno takovýhle ho já bych mohl nedrovat i taky všechno, myslím, že i z agricraftu to taky funguje, takže to všechno já bych mohl takhle úplně jednoduše automatizovaně sklízet a mít takhle farmu. OK, tak jo, tak to by byly takový ty základní věci a teď se pustíme čau zombie. Chceš umřít? Tak jo. A teď se teda pustíme do těch složitějších, který se vyrábějí právě na tady tom Infusion Craftingu. Tak jo, a na to další korek, který bych chtěl vyrobit, tady teda budu muset polovit nejdřív nějaký ryby, to je jedna z nich. Akorát, že koukám, že Palm Hammer's Craft mi to asi trochu neusnadní. Tak jsem si tady udělal takový trochu lepší a Fishing Rod, mám takový pocit, že to je teď mnohem rychlejší na to, kdy zabírají ryby, takže doufejme, že tady ty ryby, které budu potřebovat, kulovím celkem rychle a za to bude paráda. O můj bože, těch ryb, co člověk nechce, tyho než nachytá, co chce. Ještě, že existuje butány, aby to tady člověk mohl pomutovat. OK. Jeden nemo. A pufferfish. Výborný. Ten obličej na tý pufferfish, jako kdyby říkal, já už nejsem obyčejná ryba. OK, tak jo, tak máme všechny ryby, které já budu potřebovat. Jeden fishing rod, jeden harvest core. A to by mělo být všechno k tomu, abych tady to mohl teď vytvořit. Je úplně úžasný člověk, ani nemusí koukat do systému, jestli má všechny aspekty. Chleb, jde to, OK. A máme hotovo, superový. Tak jo. Kolem animation core fishing. Co pak to asi dělá? Přesně tak, fiší to. Jo, a to teda já bych teda chtěl zapojit. Asi k tomu zneužijeme tady toho golema rovnou, protože tady ten fishing core je úplně úžasný, protože ten tam golem fiší za vás. No, není to úžasný? Ne? Ne? OK, tak ne. Ale, mně to přijde dobrý, OK. Takže bych to aspoň chtěl vyzkoušet, protože jsem to nikdy neviděl, tak. Máme fishing core, OK. Fishing rod si obstará sám, paráda, a už jede. Má vodu kolem sebe, jde fishit, oh yeah. To tam zatáhne, třeba něco chytí, jop,
Jedna ryba, perfektní. To mně přijde úplně úžasný, protože jenom takhle uděláte jedno takového otroka a po zbytek života on fiší. A když za ní dáte nějakou čestku, do který to bude sbírat, nebo po případě tady dám druhého golema, který mu bude dělat parťáka, který bude teda sbírat ty věci, co on vyfiší, a nějakou čestku do systému, něco takového, tak myslím, že by mohl být celkem na dosmrti už v pohodě. Jo, ani na něj kliknout nemůžu, protože nemá žádný interface, žádný filtr, nic takového. Takže já myslím, že celkem v pohodě. Celkem docela dobrá paráda. Mimochodem, tady to Core je asi takový to nejvíc upgradeovaný. Má tam 4 upgrade, které já tam můžu nasadit. A to je celkem zajímavý. A jednak Air Upgrade, tak mě dá a menší šanci na to, že můžu chytit víc než jednu rybu najednou. To je dobrý, OK, to bych možná popřemýšlel, že bych mu dal. A potom Fire Aspect je uvaří, jasný, Ordo mě dá větší šanci, že dostanu ty lepší ryby, OK. A Entropy zredukuje šanci dostat horší ryby. Zajímavý, OK. To je dobrý, tady to kombo je celkem solidní. Popravdě, my jsme mu klidně mohli dát tady to Ordo rovnou. Takhle na pásek, joink. A teď by měl být mnohem lepší rybář. Jednoduchý. Oh yeah. Fiší dvě najednou? Přemyslet je. Tak jak to bychom teda měli co by za kore. Já jsem tady udělal ještě patcher kore. To je v podstatě jenom, že to zabíjí zvířata a takové věci. Prostě sekáč. A tady máme troll reward. Yep. A já myslím, že já si toho flash golema rovnou zužitku hodím a tomu fisherovi nahoře parťáka. Když popojedeme dál. OK, OK, tak jo, tak se pustíme teď teda do další části, což je teda výroba golemů, protože zatím jsem je teda dostal jenom z questu, takže je nic moc extra, ale tady teda na mě ještě čekají jejich výroba, abych taky splnil další questy. Když jsem docela podíval golem Linking Bell, to je jaká lepší verze, jsem popravdě ani tady nepotkal, předpokládám, že to potom bude nějakých těch advancednutých stránkách, tak se potom podívám, ale rozhodně mě zatím bude stačit ten obyčejný. A co budu potřebovat teda, tak je wood golem, clay golem a potom předpokládám, že tady to je stone golem a tady to je taumiový golem. A myslím, že asi vyrobíme všechny, protože to není nějak extra těžký, hlavně s tím setupem, co tady teďko mám, protože to pro mě znamená jenom vzít v podstatě materiál, který já budu chtít používat, jako třeba kdybych si chtěl udělat stravovýho golema. Tak vezmu tady hay bale, šupnu ji sem a akorát tady klepnu a tady to tlačítko on se vyrobí. A myslím, že asi budeme vyrábět jenom přece jenom nakonec ty, který budeme potřebovat. OK. A myslím, první byl, jo, wood golem. Koukneme, jestli na to mám všechno, jestli na to nemám všechno, a uděláme víc trapdoorů. Není problém. A, co to bylo? Aha, OK. To ani nekoukal, tyjo, vyrobil jsem mi golem, OK. Jsem akorát dal ty trapdory teď dělat. Ráda, máme golema. Já akorát jenom velice rychlou skenuju. No je. Yeah. Tak a podobným způsobem teda já můžu vyrábět úplně jednoduše úplně všechno. Já bych třeba chtěl nějakýho flash golema, tak akorát je to úplně ty stejné aspekty zase. Akorát to mít v systému a úplně jednoduše se to vyrobí. Můžeme zase odklepnout. A tam kámen, koukám, že flashový chce trochu víc těch aspektů. Asi trochu víc namakaný, ale myslím, že to není žádný extra velký problém. Šupnu tam talou golema, zase všechny stejné aspekty, celkem úplně jednoduše. Kdybych chtěl železného golema, tak tady to odklepnu, hledím si železného golema, hodím to tam takhle. A potom, kdybych chtěl toho nejlepšího golema, tak tam hodím taumijovou kostku a udělám taumijovýho golema. Celkem jednoduchý, přímočarý, akorát mít na to v podstatě tady ten systém, myslím, že to je velice snadný na výrobu a velice rychlý na výrobu, takže paráda. Vyhodil jsem ty dva, který jsem měl oskenovaný. OK, tak a jaký je rozdíl mezi tady těma golemama? Tak to hnedkon bude jasný, OK. Ještě flashovej, paráda. A tak je teda to, že každý z nich je tak trochu jinak nadaný v tom, co může dělat. A není to teda druh práce, ale je to spíš jejich schopnosti, co mají. A to se týká tady těch vlastností, je tam teda výdrž, což jsou životy, bych předpokládal, strength, kolik unese najednou,
Self Repair, to je Regen, a potom Carry Limit, kolik, tohle je kolik unese. OK, tak Strength je na útok, OK. A velmi nízký, stravový golem, vůbec nikoho nepřepere. Potom rychlost, jakou se pohybuje, a upgradey, kolik jich může mít na sobě. To jsou zase tady těch 6 upgradeů, které jsou tady nahoře. OK, a potom teda se to zlepšuje, třeba klejový golem už unese 8 věcí, má Do Nobility Average, Strength Average, ale pomalu se upravuje, protože je to klejový golem. Těžší, když napraskne, tak už se hůř upravuje. A oproti tomu třeba flashový golem se upravuje velice rychle, protože je z masa, ale zase moc extra nic nevydrží, takže takhle. A člověk podle toho, na co chce golema, třeba často bojovat proti slabým minionům nebo nějakým mobům, tak flashový golem by byl dobrý, protože se rychle regeneruje. Kdybych třeba chtěl na nějakého bosse, nějaký pomocník, jak si asi vezmu iron golemy, protože ty jsou velice silný, ty mají vysokou sílu, ale zase pomalu se upravujou, velice pomalu se upravujou, koukám. A potom teda docela dost unesou věcí na jednoho půl staku, to je celkem hodně. A pokud bych chtěl teda toho nejlepšího golema, tak udělám Taumiovýho samozřejmě. Velice vysoká výdrž, a vysoká síla, pomalu se sice upravuje, ale unese 32 věcí na jednou, je sice pomalej, ale může se upgradeovat dvakrát. Takže to myslím, že je asi takový ten nejlepší golem, který tam je. OK, a teď už tady máme všechny golemy. A tak já si to tady taky můžu rozdat. A dostaneme nějaký upgrade, dostaneme nějaký golemy navíc, nějaký stříčko. A nějakýho golema dalšího navíc, OK. Jsem nějak extra ani nemusel vyrábět tady ty. Já jsem toho stravovýho nevyrobil, OK, tak ne. A dobrý, ušetřil jsem si jednu výrobu. Ráda. Takže to mám zase pár dalších golemů. A kdybych teď chtěl dělat tamhle tu farmu na ty stromy, tak bychom se to asi rovnou mohli pustit. Máme golemy, máme kora, nic mě nebrání. Mimochodem, já teda celý život. Jenom na to dojedu, že se nekoukám do systému, jestli tam mám ty aspekty. Ale dnes to nebude. OK, jak se pustíme rozopojování té farmy, začneme opadají listy. První věc asi, co já budu chtít, tak je, že tady budu chtít mít čestku. Tam budeme mít saplingy. A co já budu chtít třeba vyrábět? Rozhodně ne tady ty blacaplingy, který dostal z nohama. To by nebylo moc dobrý. Dejme tomu, že bych vyráběl třeba ghostwood zaplingy, třeba, OK. Jenom tak, aby to bylo jasný. Tak sem dám teda nějaký zaplingy, předpokládám, že časem se roznožejí, doufujeme. A po případě asi by bylo dobrý trochu roztáhnout tady tu platformu, ale myslím, že to zase nebude takový úplně nejnutnější. Tak a já jsem dám teda prvního golema. Tady to bude sázeč. Jo, ten dostane tady. Zase hunger? OK, OK. OK, já to rozchodím. Já mám v inventáři nějaký jídlo. OK, a tady to bude sázeč. To bude teda na tady té česce. A tomu já teda takhle přidělím nějaký místa, třeba kdybychom tady dělali třeba jenom takhle 4 stromy, tak tady na těch 4 místech se budou sázet saplingy. Tak a já mu tam dám takhle korejíc. A co on udělá také, že se podívá na ty čestky, jestli tam něco má. A jestli má něco na použití tady do těch 4 míst. Což by měl velice rychle zareagovat. Možná, že má problém s dvojčistkou? Jo, má problém s dvojčistkou. OK, OK. Kámo, dám jenom jednoduchou čestku. Aby to na ní nebylo moc zažitý. OK, takže takhle zasadí stromy, oni vyrostou za chvíli, budou z toho velký stromy a budou připraveni na sklízení. Tak, a já teda budu využívat jenom jednu čestku, takže nechci, aby tady sázel něco jiného. Takže tady mu dám jenom tady ten sapling. A to vyfiltruje teda, že já když mu sem dám třeba něco jako tady ten sapling, tady mu odkopneme jedno místo, takže on tam teda vždycky zasadí ty správné saplingy, nedá tam nic jiného. A kdybych teď tady to odkopnul, tak by neměl dělat vůbec nic. Jo, kouká na mě. Já nemám saplingy, co on dělal? Dovolená? Ne dovolená, nový saplingy dostaneš. A zase zasazuje. Takže takhle to funguje. Potom teda já k tomu budu chtít dalšího golema, který bude na té čestce. Bude železnej. A ten bude mít teda gedr. Takhle, OK. A ten teda bude koukat na všechny itemy, které jsou poházený v okolí.
A bude čekat teda, než je bude moc sklidnit, právě proto asi by bylo možná dobrý zvětšit tady tu platformu, aby všechny saplingy dopadaly na to, proto asi takhle nechám tady ty stromy jenom růst v tady tom rozpoložení, aby co nejvíc saplingů dopadlo na tady tu plochu a co nejvíc teda jich tady ten golem mohl pozbírat. OK, tak a mezitím nám vyrost strom a ten teda já budu kácet pomocí tady toho burce, zase železný golem, který bude mít chop core. Yep. A který teda rovnou vidí strom, dum, a už jede, už to mlátí, funguje to úplně stejně jako X of the stream a klepne to na blok a v dosahu toho bloku je to jako kdyby to byla síť, kterou on kope a která se postupem času. Jak ty jsi dostal za tu fancy kámoš? Ty krásu, to je čestka, bože, golemové. Tak jeden důvod pro... kam jdeš? Vrať se! Že neumřel? Bože. Golem sebevrach, ty. Jo, jeden důvod, proč se teda golemové nepoužívá, jak je přesně tohle, protože oni jsou strašně chytrý a chodí všude, nebo spíš na druhou stranu jsou strašně hloupí a chodí všude a většinou jim je jedno i, že je to občas zabije. OK. No nic, OK. Jo, i zpátky, ty. OK, teleport. Ty krásu. Dobrý, OK. A já se ještě najím, abych neumřel. A hned teda zajistím nějakou fancy, aby on neumřel. Raz, dva, tři. OK, protože vždycky, když to teda takhle spadne na tu fancy, jak on to i tak chce sebrat, on to chce sebrat, i když to vidí na tamhle těch listech, a proto tady skáče jak blázen a snaží se teda všechno nacpat sem. A tady sem teda bude chodit i tady ten Ghostwood a to je v podstatě všechno, co do té česky půjde. Takže tady to je už celkem za to funkční systém. Jeden golem sklízí, jeden golem sází, jeden golem sbírá věci, hází to do čestek. A kam ty jdeš? Necháš to? Ty krásu. To jsou blázni. Oh bože. Golemové, tyjo. Nehorázný. Ty krásu. A už jste viděli, jak ten flashový potom šel? Jak tady ten flashový už to chtěl sebrat? Už taky chtěl skočit do díry? Ty krásu. Strašný zabijáci. Ale spíš zabije jenom sebe. Třeba nějaký slabý jsem. Oh bože. Golemové, tyjo. Každopádně, já myslím, že to by mohlo být všechno pro tady tu epizodu, že jsem akorát ukázal, jak to v podstatě tady funguje s golemama. Je to taková automatizace pro Tomcraft. Není to 100%, člověk vždycky musí udělat nějaké opatření, aby to fungovalo tak nějak trochu líp, než by to v podstatě mělo fungovat, ale já myslím, že celkem je tak v pořádku. Ještě jedna věc. Že to tady zabalím, tak bych se docela chtěl podívat, jak tady ty dva fréři na tom jsou. Enchantovaný luk, druhý enchantovaný, to je nedobré, OK. Lepe, tripojen hook a nějaký ryby, celkem dobrý, A to by bylo teda všechno pro tady epizodu, takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.